Čau, já jsem Vedle. Verče, čau. Dneska si zahráme nový Arkham, třetí edici. Budeme hrát scénář Veil of Twilight, kde se pravděpodobně bude probouzet Yog-Sothoth a my se s tím zkusíme nějak vypořádat. Vybrali jsme si vyšetřovatele, já hraju za Michaela Maglena, což je gangster, který moc toho nemluví a mluví spíš jenom svým Chicago typewriterem, alias Thompsonem, kulometem. A já jsem kouzelník Dexter Drake. Muž se neodolatelným kýrem. Tak. Jsme tady tyhle dva pánové. Jinak teda v té hře normálně se hraje tak, že bychom používali tady tyhle ty standees, ale my máme figurky z Mansions of Madness, takže používáme figurky. A co ještě v té hře není normálně tady ten pytlík. Ten máme takový univerzální pro Arkham LCGčko. A tady tyhle žetony taky nejsou tady v těchto těch kapsličkách. To si pan Kubert, který nám půjčil tady tu hru, tak nepěkně vytunil. Tak, no a asi můžeme hrát, jako ta hra není nějak extra složitá. Je to tak, že nejdřív je fáze těch vyšetřovatelů, takže my tady budeme pobíhat po Arkhamu, zkoušet bojovat tady se skázou, bojovat tady s nějakýma nepřátelama, který tady jsou, sbírat stopy. Každý vyšetřovatel má dvě akce s tím, že nemůže provést dvě stejné akce, můžeme se pohybovat, můžeme bojovat, můžeme tady mazat ten dům, to je takzvaná ward akce, akce střežení. Pak si můžeme brát peníze, co ještě můžeme dělat? Můžeme mlátit, jo, ještě můžeme potvory. Můžeme bojovat, pokud najdeme nějaký stopy, tak je můžeme tady umisťovat na tu kartu scénáře. Vlastně tady ten nový Arkham je takový, že úplně přesně, když to hraje, člověk hraje poprvé, a což musíme říct, hrajeme to úplně poprvé, nikdy jsme to nehráli a hnedka tady natáče, takže to bude docela zajímavý. Takže vlastně jako člověk úplně přesně neví, do čeho jde, co má dělat. Ten příběh se vlastně postupně otevírá přes ty karty, které se jmenují Codex. Takže když se ten scénář připraví, tak nám to řekne, vemte si tady tyhle ty karty, takže jsme si vzali karty 2, 20 a 21. Karta 2 jsou anomálie, což znamená, že ve chvíli, kdy se nám v nějakém sousedství nebo na nějakém místě prostě bude příliš moc tady těch žetonů zkázy, tak se tam otevře brána, takzvaná anomálie, a bude tam trošku ostřejší. S tím, že vlastně ve chvíli, kdy je někde ta anomálie a zase by se tam objevila další zkáza, tak to jde rovnou tady na ten list toho scénáře, to vlastně může urychlovat v negativním způsobem tu hru. Ale je naší smrt, která je asi pravděpodobně nevyhnutelná. Tak, pak tady kartička 20, threshold, takže už jsme v nějaký hranici, když už pan Yog-Sothoth to tady přijde okouknout. Takže to nám dělá pravidlo, že ve chvíli, kdy na té kartě budou buď to dvě stopy, anebo... dva důmy? Ne, ale když tam prostě budou dva jakýkoliv žetony, v jakýkoliv kombinaci. Aha. Tak se ta karta otočí, takže to je vlastně jako jedna část, jak to bude pokračovat a nevíme, co je na druhé straně. A pak máme ještě to, že už jsou tady nějaký zásahy z mimo reality, na zemi se objevují nějaký jizvy takzvaný, a to je tady ten bílý žetonek. A vlastně tady pravděpodobně v černé jeskyni bude se hodně objevovat zkáza. No, tak asi jdeme na to. Já jsem vedoucí vyšetřovatel, tady Michael Maglen, a já asi půjdu zabíjet, protože to je moje práce. Víš, zabíjet, a asi by bylo nejlepší se co nejrychleji dostat sem, aby se nám to tady nezaskázovalo, ne? Do North Side. No, já můžu jít buď to 1, 2, 3, 4, dojít sem, protože tady tenhle ten pán má, že on jako nikam nechodí, ano. Tady nějaký, který ho zasáhla prázdnota. Ale bude nám každý kolo sbírat sanity, aha, což já mám jenom 4. Tak to nechceš. Takže toho bych jako docela rád rychle zabil. A tohle ten dělá co? A ten po nás půjde. Jo, to je Hunter. To je Hunter, no. Honič. To je honič, no. Tak já to vidím tak, že já dám pohyb. Hop. Můžu jít vody pole, ale ještě pak můžu takhle utratit $2, vezmu si taxík. A dojedu až tady k tomu pánovi, který má 2 životy, nemá žádný modifikátor na sílu, takže já mám sílu 4, mám útok, když útočím s kulometem, mám ještě plus 4 kostky, takže hážu to 8 kostkama a 5-6 jsou úspěchy. A musíš hodit 2 kostky úspěšný, aby měl bych, aby ho to byl. Jinak je to blbý.
Totálně jsem ho zabil. Takže, když jsem ho zabil, tak si vezmu tady jeho střeva. Který se pak později... Který vypadá jako chapadla. Který pak si můžu proměnit někde v nějakým curiosity shopu. A poté, co ho zabiješ tuhletu potvoru, získáš kouzlo. Výborně, tak máš. Já budu strašně kouzlit. Wither, chátrání. Tak, to tě pak můžu někdy předat. Fajn, budeš kouzlit, co se dává takhle na vršek. Kulometem, nebo co to máš, samopalem. Samopal. A ještě mám Out for Revenge. After defeat a monster, poté co zabiješ příšeru, si buď to oživíš jednu sanity, anebo si můžeš fokusnout jednu dovednost, protože se můžu zaměřit mentálně. A já mám hodně slabou tady observation, tak já si vám tady, ať jsem trošku všímavější. Takže mám plus jedna všímavost a ještě se ten žetonek dá použít na přehoz. Případně. Mm-hmm. Takže to bylo celkem dobrý začátek. Fajn. Co ještě vlastně důležitý, pardon, ještě přeruším, tak vlastně než jsem šel sem, tak mám možnost, že vlastně tady pak, až budu je olde Magic Shope, tak tam možná můžu najít nějakou stopu. Uvidíme. Aha. Tak, co ty? Já jsem se chtěla ještě zeptat, o kolik chodí ten honič. O dva. Jo. A ten půjde k tomu, kdo má největší očíčko. No to jsem asi... Teď jsme to jako stejně. Takže si můžeme vybrat. No. Ale on půjde k tomu, kdo je blíž, což asi ty, si jo. Myslím. Jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, no. Tak. To můžu tady hned zkusit vyčistit a pak se někam odhořet a nebo ta stopa se teda... To je až ta až v té fázi střetnutí drive potom. Jo, takže jo. Teďka třeba můžeš udělat, že si dáš ten fokus a vezmeš se taky jako žetonek, abys měla navíc nějaký schopnosti a můžeš zkusit tam ten dům vyčistit, no, jestli chceš. Dobře, dobře. Tak co si zvýším, tyjo? Jo, my jsme říkali, že bychom potřebovali tu observation zvýšit, to jsi taky zvýšil. No, to je vlastně jakoby způsob, jakým pak, když ty stopy máme, tak aby jsme mohli umisťovat nějak sem, že jo. Ale tak nebo můžeš přidat, že jo, ten lore v znalosti, abys byla ještě lepší kouzelník. Jo, já mám už tady, když... Ale to jenom, když kouzlíš. Když kouzlím, takže mám o dvě víc. Jo, že bych mohla mít ještě jakoby normálně. Dobře, tak jo, tak já se mu jeden. Jednu vědomost. Tady máš jednu knížku. Děkuji. Tak, takže máš teďka pět, je to tak? Jo. Varduješ, tak potřebuješ 5-6. Zbavit tady toho ošklivýho žetonu. Jo. Dvě pětky. Takže tady zkázali do prčic. A to je všechno z našich akcí. Tak teďka je fáze nepřátel. Takže tenhle ten se posune... O dva ke mně. Hop sem, u nikoho není, takže s nikým nebojuje, ale máme fázi encounters, střetnutí, takže já jsem v Uptown. A je to možnost tady získat stopu. Aha. No, takže tady v Ye Olde Magic Shope velmi výrazně září křišťálová koule a je hodně silná a já hnedka získávám stopičku. No, to je krásný. No a prostě se tady nějak jako zvyšuje magická moc v tom obchodě, takže si můžu podívat na tři vrchní kouzla a nějaký si koupit. Ale jelikož máme jeden peníz, tak to asi moc nevíde, a tak můžu to zkusit, že? Aspoň se potom. A můžeš je pak tam vrátit, anebo je máš zamítat? Že bychom věděli aspoň, co tam je třeba. Musím jít na spodek. No, tak můžu tady koupit alchymický proces. Jo. A můžeš tím získat nějaký dolary, když... Za každý úspěch, no. Ale... Když uspěješ. Já jako opravdu nejsem čaroděj, takže já na tohle to asi... Proč lezeš do Ye Olde Magic Shope? No, já jsem tam šel jako zabíjet. No, tohle to jde sem. Tak, a můžeš ty a ty seš... Já jsem v jižním městě. Na Southside, na jižáčku. No, takže já jsem šla jenom na večeři a vzhledem k tomu, že to místo nabízí doplnění vašich životů, tak vzhledem k tomu, že mám zatím plno, tak to nemůžu využít. Do spodu? Nebo do hajzlu? To jde tady do spodu. Tak, teďka přichází
fáze encounterů, to teda mythos fáze, každý vytáhne dva žetonky, takže já jsem vytáhl stopu, takže se nám objeví stopa na Southside, další, takže to je paráda. Takže tady takhle přidáme ještě jednu stopu a zároveň takhle se to udělá, že se tady tyhle ty... První tři se zamíchají. Tak. Tam stejně neviděl, co tam bylo na druhé straně. Dobře. OK. Takže to je stopa. První, no. A druhý je, že se objeví Doom. A Doom, to se vytáhneme takhle spodní kartičku. A v arkamském advertiseru. Takže tady always. V arkamském blesku. To začíná být poněkud horko. Je to nějaký zkázenostný. Tak, tady ty žetonky zůstávají venku, takže až než se vlastně všechny vyčerpají, tak už víme, že další stopa nepřijde a už... Nebo ještě tam vlastně jedna stopa, jsou tam ještě dva důmy, takže vlastně jako člověk ví, co se bude. Tak, a já jsem si tady vytáhla, že si mám tuhle kartu. Asylum Overflowing. Asi je plno v blázinci. Noví pacienti popisujou nějaký příšerný halucinace. No, doktor předčasně pouští nějaký pacienty, který nejsou jako násilní. Jo. No a efekt to má takovej, že utrpíš jeden horor za každý dům na tvém místě, což je nula, takže aha, nic. Jo, tak. Jo, že to tam Azdar, nějaký blázní si druhý, tam to rozšiřují. Okay. Tak jo, a druhý je zase... Zase dom. Taká obludnost. Takže zase spodní a to je v Uptownu. Jo, v Uptownu a na... Tady, oběšencově. Oběšencově vršek. Tady, tak tady by to chtělo asi trošku vyčistit. Na oběšencově vršku to taky začíná husnout. Tak, teď se to tam dá zpátky, nebo ne, to se prostě nejdřív vybere? To se musí nejdřív vybrat a pak to prostě tady svetne. Aha, tak. Zajímavé. Druhé kolo. A jdeme dále. Tak co já? No, ty dostaneš sem nebo ne? Dostaneš. Dostanu. Že bys mohla mohla to zkusit tady čistit. To a zdrhnout hlavně před tímhle šílencem. No, já se teda bohužel tam už k němu nedostanu, že už mám jenom jen peníz. On přijde. Raz, dva, tři. Zase jako tady je hodně stopno, ale tohle bychom měli, tohle bychom měli vyčistit, tak bychom si měli dostat sem, no. Jo. To může být nepříjemné. Tam je to trošku hustý. Tak jo, tak já mu takhle budu se snažit uniknout obloukem. Takže první moje akce move, teda pohyb, raz, dva. Za $2 si beru taxík a pohybuju se ještě sem. Na oběšencu vrch. A tam se snažím dělat test na knížku. Pět kostek. Lore. Tak, to moje vědomosti. Chabé. Dobrý. Tak, jeden jsem... Dva úspěchy, takže... To znamená, že Verča tady vyčistila všechnu tu zkázu. A ještě to má ten bonus, že za to získává střeva. O, děkuji. Můžu si udělat jitrnice. OK. Tak, počkej, kam teďka ten šašek přijde? On přijde sem. A tady možná v Hangman Hillu, že jo, tady se dá... Něco testnout a dostaneš vambitku anebo střela. Tak to možná vyšlo, to zkusím. Teda spíš chapadla. Tak já se přesunu sem a jako druhou akci si vezmu dolar, ať se můžu pak líp hejbat. Protože už mám stejně fokus na maximum, takže nic víc z toho neudělám. Tak, tady... Hulking Troll, jde sem, jiná potvora tady není. Encounter 3, takže na Hangman v Uptownu. Šup. Ok, jo, takže jsem tady na kopečku oběšence potkal nějakýho Joe'a Vigila, který evidentně nese nějaký zboží a říká, že to vypadlo z nákladňáku. No a buď to mu můžu dát do držky, otestuju sílu, a nebo to od něj můžu za $3 koupit. Každopádně, když mu dám buď to do držky nebo to koupím, tak si vezmu jeden common item tady z nabídky. Což máme... Kapesní hodinky. Nemusí to být, nemůže to být kurio, že to je jenom common. Aha. Common item, takže to může být jenom tady. Neprůstřelná vesta, což není špatný, a tady Atakuta,
tekutá odvaha, ale jas nějaká brindy. Mm. Ale jako neprůstřelná vesta není úplně blbá, že jo. Mm. Tak já mu zkusím dát držky. V tom případě bych asi volila tu samou. Takže 4. Já, úspěch, asi. Výborně. Mm. Takže Joe Wiggle dostal po tlamě. A já si, tečky, ale fakt, že tohle je co? To jsou jako dvě sanity, že jo. Já mám jako životů dost, takže možná, a i když, můžu. Stojí to 4, je to dražší, tak je to dražší, lepší, že? Jasný, jdu na to. Tak, a ty máš vlastně to samý. Tak, taky na oběšenců. Ano. Oběšenců kopec. Takže já na tom oběšencově vršku potkávám sedícího vyčerpaného muže, který tam sedí na tom kopečku a žere nějaký okvětní lístky něčeho neuvěřitelného, co jsme ani nenašli ve slovníku. Směje se, když mě vidí a říká mi, ať mu řeknu nějakou příhodu nebo poslouchám to jeho, že mu mám ukázat nějaký zázrak asi nebo nějaký kouzlo, když mě vidí tam s tou hlučičkou a s tím skvělým knírem. A když utratím jeden fokus, tak se stanu posvěceným, požehnaným, požehnaným kouzelníkem, což chci. Což je super, protože to je, že i 4 se počítají jako úspěch. Ohohoho. Takže máš jako vlastně jako 50-50 chance. Šanci, že říká česky. Že uspěju, když hodím tobě tu nějakou kostku. Ale teda samozřejmě, když ve chvíli, kdy failneš, tak o to přijdeš, o tu kostku, no. Když nějaký test poděláš, no. Pokoním. Dobře, dobře. Takže jsem utratila tohleto. Jo. S Bohem. A zdar. Tak. Dík. OK. Žebráku. Takže můj první je prázdnota, což je nic. Mm-hmm. To je pěkný. A druhý je... Přečteš si noviny. Přečtu si noviny. Tak, co nám píšou v Arkhamském Advertiseru. Takže je v platnosti zákaz vycházení. Aha. Šerif Engel to nazývá jako v úzovkách rutinou. A v daném sousedství už jsou pohřešované 3 osoby. Ajaj. Uvidíme. Headline, co se stalo? Utrpím zranění za každou příšeru v mém sousedství, což je 0. Takže dobrý. Zatím to jde dobře. No. To bylo za mě. Tak, tahej žetůnek. Ještě já si tam dostím tu hnusnou hvězdičku. Tak, potvora už je tady. Takže se nám objevila nějaká příšera. Oh. O, co to je? Altered servant. Nějaký pozměněný služebník. Trošku mlazovka padla ze zad. Objeví se na Unstable Space, což si myslím, že je Hangman's Hill. Jo, to je, takže přímo u nás se objeví. No to je bezvadný. A přiskočí na toho, kdo má nejvíc stop, což jsem já. Takže nazdar. Budeš rozstřílen. Na tucky. Bucky z Kentucky. A je tady ještě jeden. Oh. Ošklivák. Miskatonická University. No to je náš oblíbený. Tady ve vědecké budově, takže asi bych jako... Už tam běžím s svou hůčičkou. Bylo by to možná fajn. To je všechno? Tahali jsme pytlíku. Výborně. Takže já jdu tady rozstřílet Alter Cervant. Jo. Což je 8 kostiček. Rozstřílej ho. Modifikátor 0, takže a potřebuji mu dát zranění. S bojem. Ty pravě, ten je rozstřílený takže na kaši. Takže mám jeho chapadla. Aha. A tak, to je všechno. A to je zase, musíme to se někam pohnout, jo? Co se na tomhle dělat? Hele, tady se dají střeva měnit za prachy. To chceš? Tak jo, tak já tam samozřejmě běžím taky, jako první akce. A jdeš vážovat, jo? A jdu tady s 4 kostkama, 4 je úspěch. No zatím takový jako tým chodíme i společně. To jo, nejsme blbí, že jo? Víme, jak to chodí v každém hororu, rozdělíme se. A konec. Šmitec. Hele, 2. Takže... 3. No, tak 2 stačí. A ještě dostanu
Takže zase získáváš střelíčka. Grilované chobotničky. Co je to tady? Uptown. Což je tohle, jo. Že, já už teďka to jako spíš tak přemýšlím, že jo, protože už víme, co tam zbývají a zbývá tam jenom takový ten super hnusný žeton, který dá zkázu do všeho a dává se to tady vždycky na ten vrchní, takže... Takže možná už dál nepochodovat zatím. Uvidíme. Pokud se ještě tady něco nevytáhne tady. Tak, každopádně teďka jsme ve vědeckých budovách. Tak, vědecká budova. No, takže já jsem se tady ve vědecké budově dostal na nějakou konferenci, která se táhne a je strašně nudná. A najednou mladý profesor z Harvardu bouchne do stolu, postaví se a křičí na mě. Jaký máš tomu důkaz? Ukaž se! A já udělám. To je! Tak, utratím tohleto a získám si peníze. Takže ty, nemluvnej týpek s doutníkem v hubě a s samopalem, tam jsem, přesvědčuješ nějaký vědce. Já jsem tady po profesorově z Harvardu, jsem po něm mrsknul useknutý nějaký střeva chapadla a on mi za to dal $3. To je dobrý. No, to je prostě v pohodě. Krásný, takže ještě já. Odsouhlasila jsem, že se stanu testovacím subjektem pro novej lék a dostanu za to $2. Ovšem, je to nějaký druh biologického urychlovače, jak mi řekl nějaký student, a uvidíme, co se stane, zkouším, dávám si test na sílu, když to dám, tak ten lék nemá na mě žádný efekt a když to nedám, tak budu mít tady pěnu u huby a utrpím 2 zranění. Aha. Což... No tak mohla se vytáhnout králíka z klobouku a mohla jí to zkusit na něm. Že jo, no já nevím, co no, každopádně dostávám dva peníze, ne? Dostanu dva peníze, což je sice hezký. Tady za svůj přínos vědě. Ovšem, moje síla není zas až tak moc jako to. Není to žádný zázrak. Zázrak. Takže 2 kostky. Aha. A musím hodit jeden úspěch, jo? Aspoň jeden úspěch, no. 4, 5, 6. Jo, dobrý. Dobar. Nedám pěnu u huby. Jo, akorát jsme teda ještě přeskočili tady pána, který jde sem, že jo? Nebo teda paní zmutovanou. To je paní, jo. Fuj. No, dobře, že jo? Tak dobře, člověk nikdy neví. Tak. Ha, prázdnota. Doura. A už je to tu. Hnusožeton, což je tento. Takže víme, že to je v Uptown. V Uptownu se všude tady umístí paní zkáza. A teďka se dělá to, že se tady všechny ty kartičky vezmou. Ano. Zamíchají a dají se to vlastně jakoby do spoda toho balíčku. Takže se teďka budou táhnout. Takže když se pak jako objevuje dům, že jo, tak se vlastně budou objevovat ty karty. Je to vlastně stejný princip, jako je třeba v pandemiku, že jo. Že jo, máš vlastně... Já bych si říkala, že mi to něco připomíná. Je to, tohle je vlastně takový jako epidemie, nebo jak se jmenuje, že jo, v tom epidemii kart. Zamíkat a ještě si to dejte znovu. Tak. Op. A to jsem byl já a ty tam máš už asi... Ne, máš. Možná tam ještě budou nějaký navíc. Fajnový. Jo, je tam ještě něco. Ještě jeden prázdný by tam měl být. Jedna stopa a myslím, že enemík. Enemík. Tak. Oh. No tohle to nechce. Nějaký štěkající troll. Spawn at street's nearest prey. Takže na ulici. A jde kdo má nejnižší hlavičku. Já mám hlavičku 3. 2. Ale to je jedno, stejně nejblíž je tady. Mm-hmm. Takže už nás tady nahánějí. Mm. Ještě jeden žeton. Prázdnota. Cool. Takže, kolik tam to ještě je? 2. Ještě 2? Mm. Jo, tak jeden je stopa a... A nevím. No a každý dál? Takže další kolo. Raz, dva. 3, 4. My jsme došli maximálně sem.
Nebo já teda už můžu tady se otočit a zkusit to tady pokostit, no. No, bylo by to fajn, aby jsme se možná dostali sem, co? No, ale potřebujeme nějaký ty stopy, že jo? Tak se pak může vrátit sem. No, ano. No, a nebo to mám tady oběhat tudy a tam ty. No tak asi, že by šla sem a zkusíš to tady vzít po cestě. Možná. A já hal to tady asi zastavím, no. Já se podívám, co tady tohle ten... Dva životy. Jo, hele, tam je ten, že můžu, když na mě zaútočí, tak se tak mě prokleje, ale když utratím remnant, tak jsem v pohodě a dá mi jedno zranění, jeden horor, což je jako v pohodě. Takže tohle, a tohle je trošku horší, no. Spart, nevím, mají spenovat remnantu, pět, tu je rozhodnout, okej. To je fuj. Jdu na něj. A zdar. Ostříjej, jo. Takže mám tady lupina. Takže to je 4, 8 kostiček a uvidíme, jak porozumí řeči mého samopalu. Já tam vidím 4 úspěchy. Takže jsi ho zabil. A on má 4 životy, což znamená, že je dead. A já jsem si vzal jeho skal jako suveníreček. Zatím řeč mého samopolu vychází dobře. Jo, ještě máš jednou? Nemám, já jsem tam šel a jo. Postřílel jsem ho. OK. No, takže já jako jedna akce sem. Raz, dva. O to taky můžu nějak sbírat, jo? Ty no jasně. OK. Jo, jinak ano. Teď mi vlastně došlo, nevím. Že tam musí být ten reckoning, což je to, že se spustí ten efekt, to znamená, no. Že se určitě objeví dům zde. Příště. Když? Co? Příští kolo, že se objeví dům zde. No. Takže... Proč se neobjevil doteď? No, protože jsme ještě nevytáhli ten žeton. Jo, to je tohle. To je tohle ten, jakože se spustí ten recording. Takzvaný. Takže jako teď můžeš zkusit jít sem, že jo, protože vidíš, že se ti to objeví pod zadkem. A můžeš to jako příští kolo hnedka... Odvolat. No. Dobře, takže jsem šla sem. Nebo já myslím, že se to máš. Ty máš za prachy, si můžeš koupit item. A nebo hledíš, tady máš ještě možnost, že tady získáš totiž kouzlo, že jo? No, taky není blbý. To by šlo. Takže to si myslím, že je výhodnější pro tebe. A šla jsi sem a máš ještě jednu akci, tak já nevím, jestli chceš fokusit nebo něco. Se soustředit. Víc dolar. Chceš všecko, že jo, to je jasný. Tak já si vezmu zase, no teďka jsem. Tady. Tak co máš? Požehnaná, tak možná si vezmu nějaký dolar. To asi si prachy, jo. OK. Nestratím. Tak, tady máš penízeček. Dík. Takže tady, pan... Nebo se to naopak ztratí a je to včera. Hulking král jde ke mně a dá mi... Jedno zranění a no. Kus mozku. Tady. Takže jedno zranění tady v pohodě vykryje tohle. Moje vestička. A hodu, jak si teda vezmu. Hop. A musím utratit zase jedno střevo, abych se nestal prokletým. Takže to je teleten. Jo. Nikdo jiný tady není. Takže já se tkání nemám, protože mám u sebe potvoru. Okay. Takže ty máš tady černou jeskyni v Rivertown. Aha, už to vidím. Kamenné desky jsou moc těžké na to, abych je někam odnesla. Musím je přečíst na tom místě, tady v černé jeskyni. Získám jedno kouzlo. Je to fialový? Tady ze zhora si zlíznu. Dostala jsem nějaký léčící slova. Rituál, takže můžu léčit travy. A je to do dvou rukou ovšem, takže se mi to teďka nevejde. Ne, nebo to je to není, v pohodě. Ne, to ne. Nic tady neplatí takhle. OK, dobře. A jo. Příliv přichází, voda už mi šplouchá o kotníky. Mám si testnout hlavičku. 2. A když uspěju, zadržím dech a budu plavat z té jeskyně a když neuspěju, tak mě ty proudy mrsknou na nějaký skaliska a utrpím 2 zranění.
Jsem takový plavec, se mi smočil knír, tak Rivertown. Fajn. Takže taháme, jo, tam už jsou jenom dva, takže víme, že jeden je Reckoning a druhý je Stopa. Mm-hmm. Takže Reckoning je akorát tady tohleto, jasně. Myslím, že nic jiného tady na sobě žádný... Žádnou výzvu nemá. Takže tady se objeví zkázička, Opsala a objeví se Stopa v Uptownu zde. Mm-hmm. Hop. Tak, teďka už tak, tady tu už se dají všechny zpátky. Mm-hmm. A bylo se, že zase dva. A tím, že se ten pytlík dopytlíkoval, tak se ještě stalo něco? Že se ty, že to nejdemo se vrátit. Jo, jinak nic. Já jsem myslela, že ještě něco třeba tady pokračuje. Ne. Tak. Nic. Und. Ještě jeden. Tak si, takže ještě. To je docela v pohodě. Můžeš hnedka byl tam vyčistit, viď? Můžu se o to snažit. Tak. OK, takže já tady jdu ustřelit Thrallovi hlavu. Ustřel. Jeden, úspěch. Cokrát, tak to je hodně jedniček. Můžeš přihazovat? Asi jo. Tak zahodím tohle. A já tady pětka, ne, to jsou ty, jo. Dobrý, tak. Tak pojď, 5-6, pojď. Je to tam. Takže, dobrý, takže zase dostávám střevo. Dostávám střevo a poté, co jsem porazil, tak si budu udělat fokus, anebo si můžu vylečit sanity. Jo, tak to si vylečím to, protože já nejsem úplně psychicky stabilní. Tak, a jako svou druhou akci... Lákají sem, no. Tam tady jsou jako největší možnost tady najít ty stopy, že jo? Tebe láká chodit do kostela? Ne, to je pravda, to mě neláká. Ale můžeš to tam nějak to... Znesvětit. Znesvětit. Já, sakra. Ano, a ještě můžu zkusit tady, že jo? Tady můžu dělat, mám sílu, jak jsem tady na kopečku v Africe. Tady se vylečím. Já myslím na kouzlo. Man. Jdi do kostela, prosím tě, nebuď to. A mě kostela zase to bude stát dva dolary, že? A jo, tak třeba tomu prostě. Jdu do kostela, no. Tak, co ty? No já tady čaroděj. Se budu snažit odčarovat dvě... dva tyhle ty odporný žetony. Budeš... ještě pak se někam hejbat, anebo tam zůstaneš? Proč? No, protože když se tam zůstaneš, tak si můžeš říct zase fokus, jo? Což mimochodem, ještě ty už máš, teďka můžeš mít takové dva ty žetony, že už máš dvě kouzla. Aha. A ty máš ten fokus limit, máš podle toho, kolik máš kouzel, jo? Mm-hmm. Já mám vždycky jenom jeden, mm-hmm. Já jsem jako nemůžu moc soustředit, ale ty seš, čím víc máš kouzel, tím si soustředíš, takže bys zase mohl vzít nějaký ten, jo? A nevím, jestli bych spíš neměla jít sem a trochu tu tady taky po... Jako příště, pas tam. A nebo příště. Tak. Ale zase víš, že tady pak máš ještě, když tady zůstaneš, pravda, tak máš možnost tam jít tu stupu, že jo? No dobře. Takže co? Zůstanu tady a vezmu si něco. Takže si začnu tím, že si vezmu fokus na něco. Na co? No, možná... Možná tu vůli, ne? OK. Ty máš tři. Co? A nebo očičko, abys, že jako já sedím, já si to trošku vyrovnali. Já pak ti to asi budu muset předat, ty stopy, protože myslím teda nějaký získám. Takže budu dva úspěchy. Jeden. Ano, jeden. Tohle to nemůžu udělat jednou za kolo, když dělám test na
na knížku. Jo, můžu jednu kostku. Mhm. Můžu rerolovat jednu nebo všechny. Mhm. Jo, jednu, ne? Jednu, jo. No dobře. Ne, chceš, jako je to tvoje. Když už tam úspěch máš. A jo. Takže oba. Já dám na tvoji radu. Nemluvný doutňo kuřičí. Doutníko kuřičí. Ale zase jsi získala pěkný střeva. Jsi sběratel střev. Já se, to jsou chapadla. Tak jo. Za chvilku budu mít celý hoct hulhu složený. Nemáme tady žádný nepřátelé, to je fakt divný. Takže na jihu, pojď, stopo. Tam přijdou nepřátelé. Oh, je tam stopa. Já jsem se rozhodl, že se v kostele, že si tam najdu to, jako přístřešek. Tam, no se... jasně, že tam přespíš nebo něco. No ne, že tam hledám refugee, že jako, že prostě úkryt, no. Jo, takhle, aha. No, můžu si vylečit sanitu, což je mi napadne, jsem v pohodě. A sleduju ty barevné světla, které procházejí oknama. A mám otestovat svoji pozornost. Svoji nejlepší vlastnost. Pojď. Nope. A co se stane? Nic se nestane. Ale kdybych náhodou byl pozorný, tak bych si uvědomil, že do toho kostela svítí slunce z obou stran. Jak zleva, tak zprava, jakože tam svítí dvě slunce, ale já jsem si toho nevšiml. A kdybych si toho všiml, tak bych získal stopu. Což... Ups. A začíná to tady být už teda fakt podezřelý, jako blázni, už přetejkají blázincem. Lidi ztracený, slunce z obou stran, přitom je tu tma jak v pytli. Pojď, Devertaune. Takže nějaká zvláštní světelkující postava v jeskyni mi nabízí nevyřčené vědomosti, když se ponořím hlouběji do sebe. Mm. Takže tam budu meditovat a vyzkouším tady svoji hlavu. Je to jo. Tam. A ovládla jsem svou mysl a našla jsem nějaký pozůstatky rituálu. Nějakého magického rituálu. Magického a dostávám jednu stopu z mého. A ještě, no, ještě jeden nám, ne? Myslím. A jo, a jeden tenhle ten vůbec. No. Jedno chapadlo. Hele, už mám půlku chobotnice. Okay. Za chvíli si uděláš svít stůlhu. Jo. Super, tak už mám jakoby dvě stopy, takže už stačí to jenom přemístit mm-hmm. a můžeme pokračovat, takže... Ok, tak jdem přemístěvat teda, až si tady vybereme nějaký parádní žetony. Nic. Je tak dál, bohužel jich tam moc není. Já si jdu přečíst noviny. Jo, vlastně. Zapal si doutníček. Co píšou? Že každou noc nás tady děsí nějaké děsy noční. Zlé sny. A náměsíčnost postihla, že to... Všichni blázny, blázenci. Ne. No, že lidi mají zlý sny a trpí náměsíčností. Mm. Že spáči se občas zranějí, buď to sebe, nebo někoho ve svém okolí. A dokonce došlo i k tomu smrtím. Headline, otestuju hlavičku, no, 3. You suffered, jo, říkám 3 zranění a můžu, jo, tak každý úspěch. Jo, takže jsem náměsíčnej a někdo zakopnu, padnu do schodů a stalo se mi, že jsem z toho 2 zranění. Ale neštěstí, moje neprůstřelná vesta, kterou nosím i ve spánku. Tě ochránila před spadnutím ze schodů. Pohodě. Spadne jenom ze dvou schodů. Úplně v pohodě, tak to jsem byl. To byl můj. Moje fáze mítů. Chrápeš v kostele, ještě se zrak víš do prčic. Je to, hele, to... výbuch máme v miskatonickém. Tam jsme teďka byli. A jak blbý, že jo. Výbuch. A druhá věc? Já ještě potvora tady. Příšerka. Tak. Kouplůčka. A příšerku máme. Zase tady tu pokřivence. Muž schapadli v batohu. Jo, nemáme ale to, nemáme unstable space, což nevím, jak se teďka řeší, ale tak asi uděláme takhle, že jo.
Unstable Space Observator. Tady. Takže máme zde. Pokřiveného služebníčka. Tak fajn. Takže počkej, já když půjdu k tobě a dám ti tu stopu, tak ty můžeš zkusit to přemístit. Je tam šoupnout. Což mi přijde asi jako nejlepší varianta, co bys chtěl dělat. Co? Ano. Tak jo. A můžu dělat ještě tady to kouzlo, že jo? Tady mi tady nějaký prdů. Takže. Hello? Chceš uzdravit, nechceš uzdravit vestu. Děkuji. Jak uzdravit vestu? Jakože použiješ to? Healing words. Dobrý. Moje vesta je v klidu a mám pak ještě 8 svého zdraví. Tak, to bylo mé kolo. Co ty? Jdeš na to? Jo, to, že používám místo útoku. No vlastně, že útočíš tím. No. Útočím knihou. Brč. Svými znalostmi. No jo. Tak co? Dobře. Tak jak se to teda to? Přijde. Dobrý. Tak teďka... Přendava. Budeš se pak zase někam hejbat, nebo ne? Že zase můžeš, ty se, můžeš se pak udělat ten, můžeš udělat ten fokus, jo? Nejdřív. A nebo až se budeš přeměstňovat sem? Asi, no já nevím, hele, tady to začíná být trošku všude. No tak, jako tak, to sem přijde a on se naváže na toho, kdo má nejvíc stop. Jo, tak to možná... Tak je lepší se jich co nejdřív zbavit. No, protože on toho, že jo, když se ti nepodaří tam dát obě dvě ty stopy, tak on vleze na tebe, no. Takže možná to zkusit udělat. A zdrhnout, no. Jo, tak asi začnu teda tímhletím. A to se dělá jak, že? No, máš test na observation, si myslím. To se právě tam. Research, očičko, jo. Aha. Očičko. A za každý úspěch, který máš, tak přemístíš jednu stopu sem. Pokud tam dáš obě dvě, tak otočíme tady kartu Threshold. Dobrá. Do it. 4-4. Je to yes. Tam moje skvělá vlastnost, že jsem tady... Jseš posvěcená. Posvěcená. Okay. Jsem mi teďka velmi hodila. Takže. Šupcem s tím. Označíme kartičku. Uf. Tam je napsáno uf? Ne, tam je tam hodně textu. Too long to read. Takže asi takhle. S každým ránem vlastně ta hranice mezi naším světem a cizím se stále stenčuje. Skutečnost krvácí, lidé a místa se propadají skrze trhliny do prázdnoty mezi světy. A na rozhraní světu je slyšet hlas tady toho číhala. A ten jeho hlas stále sílí. Nějaká tajná společnost Silver Twilight Lodge. No, jaká že jo, Stříbrný úsvit. Lože stříbrného úsvitu se zajímá o ty jizvy ve skutečnosti, stejně jako my dva. A scházejí se v tajném... Secret Burning... No, prostě se někde tajně scházejí, mluví v nějakém mrtvém jazyce. Ale jsou to spojenci, anebo sloužebníci tady toho Yoxototha. Jo, přišel nám dopis od nějakého Karla Sanforda, který nám nabízí, aby jsme se stali spojencem. Mm-hmm. Tak, našli jsme prostředky, aby jsme léčili jizvy. Mm-hmm. A máme otočit kartu 21. Opravdu? Tak, jak se dají léčit tady tyhle ty věci? Mm-hmm. Takže tady ty trhliny ve skutečnosti nejsou přirozené. Jako přírodní cestou je nejde ani léčit. Jedinou odpovědí je kouzlo. Nějaké magické rituály. Který každý ten rituál musí být jedinečný pro každou tu jizvu. Mm-hmm. Takže když se budeme hodně snažit, tak můžeme tady zraněnou skutečnost vrátit do původního stavu a možná zabránit tomu, aby číhal přišel na náš svět. Mm-hmm. Poté, co se objeví anomálie, kde jsme to zkámili?
Takže action. You may spend, můžu utratit dvě stopy, abych vyléčil jednu jizvu. Mm-hmm. Abych ji otočil. Jo, a ty vyléčený jizvy už nespůsobil tady tohleto. OK. Tak to bude asi náš cíl, že jo? Vyléčit ty jizvy, aby tam nevlez no, ten... No, jasně. Lurker. Tak. Lurker. Číhal. A teďka máme. Každý vyšetřovatel se může rozhodnout, že si vezme temnou úmluvu, Dark Pact, což je vždycky jako super věc, a stane se členem lože Stříbrného úsvitu. Bezva. Pokud tak uděláš, tak přidáme do sem karty 24-25. Pokud se nikdo nepřidá, tak nás Karl Sanford vyhlásí za nepřátelé lože. A přidáme tady všechny loč nepřátelé do balíčku. A přidáme jeden žetonek potvory ještě a jeden žetonek tady toho výbuchu sem. A přidáme kartu 22. No, jako upřímně řečeno, Dark Pact je většinou dost jako otravná věc, která tě třeba jako instantně zabije nebo tak, takže já bych jako do toho nešel. Ale jestli se chceš stát členem lože Stříbrného toho, tak klidně se stáň, ale já do toho nejdu. Tak dám na to. Já radši budu prostě všechny střílet samopalem. A... Dobře. Dám na tvé zkušenosti, myslela jsem, že by to šlo třeba rozvrátit zevnitř, ale vzhledem k tomu, jak to tady slyším, tak... Hele, jako co já si pamatuju, tak prostě Dark Pact, jako nikdy nic dobrého, ať už to byl starý Arkham nebo Eldritch, tak jako nepřines nikdy nic dobrýho. Většinou jsem si to vzal a hnedka třeba jako v dalším kole jsem chcípnul, že jo, protože jsem hodil jedničku, že jo, tak byl takový ten jako... To, tak tuhle tu kartu otočíš ve chvíli, kdy hodíš jedničku. A hnedka první, co hodil jsem jedničku, otočil jsem, jsi mrtvej. Super, děkuju. Užil jsem si to. Takže asi tak, no. Okay. Takže se staneme nepřítelem lože Stříbrného úsvitu. Staneme se nepřáteli lože Stříbrného úsvitu. Ne, úsvitu, tento smívání. Smívání, povráceně. Tak, dobrý, co jsme to řekli? Hele, tady je to úplně jedno, stejně jsou tady dvě slunce, ne? Tak fajn, tak teďka musíme přidat ty žetony, který máme zde v krabici. To jsem netušil. Tak náhodou. Jo, tady v to v trapném malém kubertovém petlíčku. No. Co to nám to říkalo? Přidat kartu 22. A teda ty stopy jdou teda takové. Jo. Ne, ty tam zůstávají. Ty tam zůstávají? No. Aha. Aspoň nám to řekl, že máme odstranit. Jo, dobře, tak to zůstávají. Já si myslím, že právě hnedka můžeme použít a odstranit tady tuto věc, že jo? Myslíš? No, jasně. A jo, řeklo to, že se ty stopy použijou z tohohle? Jo. Jo. Aha. No tady bylo jen, že ve chvíli, kdy jsou tady dvě stopy, anebo dva důmy, tak se ta karta otočí. Jasně. A odkud se ty stopy vezmou? No, tam bylo psáno, že se vezmou odtaď. No a teď máme, jak vylečit ty jizvy? No jasně. Můžeš utratit dvě stopy z scénáře sheet. No jasně, tak to je scénáře sheet, tak to je dobrý. Tak, teďka tady přidáme... 22. Go it alone. Jo, poté co... Poprvé, jo, no se tam, tak to. Jo, nejsme si jistý, čím, co že tady lože se plánuje se svýma rituálama dosáhnout, ale je očividné, že jejich, že mají něco společného tady s Číhalem. No, to už jsme se dozvěděli, no. Ty s tím nechceš mít nic společného. Ale bez přístupu ke znalostem lože jsme napůl v temnotě. Když poprvé provedeme vylečení jizvičky, tak otočíme tuhle tu kartu, protože máme Eureka moment.
A ve chvíli, kdy bude tady... 6 domů na tady... To už je jako docela ještě daleko. Tak otočíme tu kartu a přečteme tam, co se tam stalo. Tak. Crack in reality, takže asi nic dobrýho. No a každopádně, ty máš pořád ještě druhou akci, že jo? Jo, protože já jsem je vylečila hnedle. OK, tak... A říkala jsem, tak že... Tak to vylečíme? Že budu běžet, když je nedám, a když dám, tak asi vylečíme, je fajn. Takže to je akce čeho, že co? No prostě provedeš akci. To je jenom prostě akce léčení, to není nic. No, jasně. Fajn. OK. Jo. Jo. Takže máme tady Eureka moment. Otoč. A tohle dáme do pryč. To se otočí. Jako, že to jo, už, jo. Že už to tam, že už to není aktivní. Mm-hmm. Úspěch. Jo. Takže se nám to podařilo zavřít. Ale jako nezastavili jsme stejně tu energii, která tady přichází z kosmu. A vybereme dvě sousedství, kde není jizva vyléčená. Place a scar in any space. A dáme tam tu novou jizvu. Mm-hmm. A přidáme kartu 23. Takže... A to jsme si pomohli teda. Ale tak to by bylo asi bylo moc nejvyšší, že kdybychom to jako vyléčili a konec. No, tak asi bych to... Jsem, no. Protože tam jdem, no. Teda aspoň já. Ale tam můžeme najít ty stopy, že jo? Mhm. Fuch. No a kam dáme druhou? Sem? No. Jako tam je riziko, že to prostě bouchne, no. Už teďka. Počkej, co teďka tady bude? Rivertown. Což je... To je tady. Aha, tak to je co? Ještě půjde. No, nechat jí tady. To nemůžem, musíme to dávat jenom. Tady? Ani tady? Ne, musíme to dát do jiného sousedství. Jo, do jiného sousedství. Ale tak tady je stopa. Dáme tam. OK, no. Dobrá, dobrá. Tak. A jo, ještě jestli teda můžeš promíchat toto. Aha. No, to jsou sympatiáci. Přidáme kartu 23 do kódexu. Jaký okultisti, okultisti. Takže vlastně ve chvíli, kdy vylečíme tři jizvy, tak jsme asi vyhráli, to vypadá. Ve chvíli, kdy tady bude 8 zkázy, tak jsme asi nevyhráli. Bych to tak nazval. A teď už jsme jakoby jednu vyléčili. Takže ještě musíme vyléčit i tyhle ty dvě jizvy a máme to. Jo, tak určitě. Pohodě, no. Jak prd. Tak jo. Zamíšeno. Fajn. Ty už si hrál. My už oba jsme odehráli, teďka bude tady hrát pokřivený služebníček. Který na nás bafne. Ten jde sem, protože nemáme nikdo žádný stopy, tak se ho vezmu já. A dáme jedno zranění Renděs. Takže moje průstřelná vesta už je v čouhu, už je prostřelená a tady je jeden děsík, tak tohle asi... Musíš si zajít do kostelíčka, třeba se pomodlit. Ne, tak já jak mnoho zabiju, tak se hodím do pohody, víš? Jo, tak ale... Pohodě, já jsem plně v klidu, takže to bylo tohleto. A máme encounter, já zase žádný nemám, protože ty seš to, že mám u sebe nepřítele, takže ty si čteš... Rivertown. Jeskyni. Já v černé jeskyni. Co máš v černé jeskyni? Podle místní legendy v té jeskyni jednou žila nějaká čarodějnice. Buď si můžu testnout knížku, nebo jednu stopu utratit, kterou nemám, takže si musím testovat v své vědomosti, abych si vzpomněla na to, na něco. Máš to. Jo? 100%. To jsem si jako hodně dobře hodila. A získávám starý, zlomený nebo prostě rozlámaný
trinket, to nevím, co je. Nějakou cetku. Nějakou cetku. Takže jeden curio předmět. Wow, tak počkej, tak v tom případě... To si musím vybrat si tohle, skvělýho. Vem si tohle, protože to ti přidává, že máš jednu akci navíc. Což je, to je úplně nejvíc epický. No tak to je. Tak to bych nečekala od kapesních hodinek, že jsou tak super. No tak rozmácená. Je to jakýkoliv, ne? Gain one curio item, no jasně. Řekla bych, že jo. Super. Nemám nějaký limit tady toho, nebo to. Ne. Tak jako, víš, kolik se ti vejde. U kapesních hodinek do kapes? Přesně. No mě, jako kouzelníkovi jistě spoustu, můžu si dát i do cylindru. A jdem na to. Začneme, já jsem trošku veselější teďka. No tak rozhodně. A, tak já se ještě, já si ještě přečíst noviny, no. Ale někdo se tady veselí a ty si čteš noviny, to jo. Jo, takže byly nalezeny nějaké odporné šlápoty. Co nám vyletlo z moře, asi bych měla vypadnout z tisky. Zoologové jsou v šoku, autority se nezajímají a šerif o tom říká, že je to pravděpodobně hoax, což je jako fake. Já nevím český výraz, prostě fake news. Že to tam někdo narafičil, prostě nějaký. Ne, proč nám se testovat hlavičku? No, dobře, tak když tak tam se objeví nějaký monstrum, který rád rozstřílíš. Jistě. Ale uspěl jsem, takže získám ještě střevo. Střevo ze stop. A objeví se monstrum na nestabilním místě, což nestabilní místo je v tuto chvíli observatoř, takže to je zde. A dotčený temnotu, prázdnotou. Tak, a to byl zatím první žetonek, že jo? Druhý kousek žetonku je... Hnus. Vyvrtounu. U nás. Ano. Na hřbitůvku. Bezvadný. A můžeš. Tralala, stopička. To je blbý, no. To je tady. Takže u nás se objevuje stopa. No, a druhá věc. A ještě tady je bomba. Výbuch. Výbuchu z pytle ven. Tak, výbuch se objevuje v Rivertownu. Což znamená? Ano. Že se vybouchli. Zde a zde. Máme tady dohromady pět těch. Pokud je v sousedství, že jo, buď to máme tady tři, anebo v sousedství je pět, tak se tam otevírá anomálie. Bezvadný. Šup. Takže nám to pohledila stopu? Ne. Ne. Jo. Takže teďka ve chvíli, když se tady objeví zkáza, tak jde rovnou sem. Jo. A co ještě důležitý, když se objeví anomálie, aha, tak kdybychom tady neměli, kdyby tam nebyl už ten jizva, tak se objeví nová jizva. Ale... Space, with the most doom, jo. OK, tak nic. A fakt se tam neobjeví nová? Ne, je to tady, že pokud je... if there is not a scar or mended scar. Jo. Takže... V pohodě. No, tak asi tady trošku... Asi to tady budu muset trošku poléčit, bych tak řekla. Asi to tady chtěl trošku počistit, no. Je to tady poněkud zamilované! Yeah! Před chvilkou tu bylo tak hezký čistěvčko, to je... Mr. Proper. No, já jdu rozstřílet tady pána. Rozstřílej ho. Pan služebníček. Takže služebníček je v čudu. Vypadlo z něj kapadlo. Já jsem mu úsek pindoura a čím si asi tohle. Boom. A má druhá akcione bude... Jsem se to zvědala.
Až bych se aspoň přimístil, že bych si mohl tady koupit nějaký předmět, ne? Jseš prachat. No jsem, no. Dynamit. Oh. Dynamit. Budeš se mohl hodit, ne? A nebo... Co s tím neprdíš? Ha, já co udělám. Nevím. Já udělám... Že tady tohle by vydával horor. Což aha. Se mi nelíbí. Mm-hmm. To já ho můžu přejet. To je nápad. Poté, co zprovedu pohyb, tak můžu dát dvě zranění. Jak náhodou má dva životy. A trošku mi to teda nabourá kapotu, ale jako v pohodě. Jo. Jo. No, zjeď tak. Chcípni. Tak. Dotčení prázdnotou. Tak. Mám na to ještě jeden pokus. Výborný. No vlastně dva, pak už se to zničí. Jo. Fajn. To by co šlo. Ty? A se přesunu sem, ne? To je jako dost dobrý nápad, bych řekl. Tak mi dej čtyři kostky. Tak a ideálně hodit tři úspěchy, no. To by bylo fakt super. Jo, a já mám ještě ten jednu tu. No vidíš. Takže fokuse? Rovnou? No, můžu. A co budeš fokusit? Tak mám tři kouzla. Aha. Můžeš mít tři, takže to ne, tak... Tak si dám, no co si dám? Tady čtyři kostky, mám nějaký přehozy. Je to tvoje největší síla, no? No. Takže mi dej ještě kostku. Vem si. Ať to tady mizí, tyhle ty. Já už si tady připravím. Musí. Je to tam. Je to tam, jsou všechny vyléčený. Good. Tak, to byly moje tři akce. Pěkný. Tak, a... To je to. Hodinky. Já jdu tady teda do pozorovatelny. Se podívat. Co mě tam čeká? Ježišmarja. Takže tady v pozorovatelně pozoruju hvězdičky. Noční oblohu. Český. A najednou slyším šepot ve své hlavě, který prochází temnotou. Jo, hlava ti prochází temnotou. Ne, ten hlas prochází temnotou a šeptá. Vezmi si Dark Pact. Jasně. Vezmi si Dark Pact a zachraň svět. Pokud to uděláš, tak se ti zatemní mysl a probudím se s nějakým pokrouceným kusem black metal v ruce, co zní dobře. To dobrý. nějaký pěkný black metalý album bude mít. Mm-hmm. A odstraním z herní plochy tři důmy. Remove three doom from any one space and gain one remnant. No. Nenech se. Nevím. Ale black metal neláká. Ne, to byl post. Dark Pact, ne. Ale kdyby jsme byli už před koncem, víš co, že by bylo fakt tak bych do toho šel, ale máme ještě dost práce před sebou, takže... No, tak můžeš. Tak, a teďka si bereš toto. Když říkáš. Fractured Reality. Pochroumaná skutečnost a čteš si tady první řádek, protože na svém místě máš nula důmu. Aha. Tak našla jsem nějaký různý předměty, který tvoří tvar nějakého písma. A myslím si, že bych ho mohla změnit ten tvar, aby to písmo bylo pomocný a ne škodící. Takže si otestuju svoje vědomosti. 5. Jako prd. A namalovala si. A namalovala jsem Elder Sign. Takže můžu odebrat jeden dům ze všech míst v mém okolí. Z nějakého místa. Any, no. Takže můžu buď to odsad nebo odsaď sebrat. A to je asi foukají znamená. Záleží, jestli tak chceš jít léčit sem, anebo sem. No. Já spíš půjdu sem, ne. No, ve chvíli, kdy se odstraní všechny ty důmy, tak tady ta věc odchází. Jo, takhle, já to vlastně chci teďka vyčistit. To jako není úplně blbý, no. Mm-hmm.
No, ale vzhledem k tomu, že pak asi bych šla sem, tak to odstranila tut. Jo. Tak. Krásný. To bylo pěkné. A to je vše, takže... Kde bude výbuch číslo 2? A, nejdřív skázečka. No, myslím, že si nejdřív zase přečteš noviny. A, zase v Rivertownu. A. Což je zde, je to tak? Ano. Takže to znamená, že ten jde přímo semhle. Ajdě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 j
Oh, máš bytůvku. Máš u sebe. Dobrý den. Dobrý, já tě ho. Já tam najedu. Rozstřílíš. Já tam prostě najedu, víš? Jo, ty ho rozjedeš. Můžu ho rozmásnout. Tak já teďka ještě si ho služím. Že tu mu ti zkází. Tam. Čověče, je to zase River Town. Je hrozný. Tak hrozný to místo. To je sem. Nic, konečně. Něco dobrýho. Jo, takže já asi jedu za tebou. Harry, jdu do baráku. Jasný. Já si myslím, že počkej, mám hlore dva, že bych aspoň zkusil tady předtím vyčistit tam to trošku. No, zkus. Nebo že zkus. Dobře, bych si dal fokuse. Ale můžu normálně rozstřílet, no. Počkat si, že jo. Že jo, to je to. No ale chci, tak si to nechám, kdybych narazil na něco těžšího, že jo. Dobře. Na tři. Stojí mi tu $1. Nalákám ho na sebe. 4, 6, 8. Dva úspěchy, prosím. No, je to tam. Je to tam. Jseš mrtvej náměstku. Jo. Jsme zběračích a padel. Už to fakt dáme dohromady. Jo, dáme dohromady z toho. Mám zmutovanou chobotnici o 10 chapadlech. Tak, a já se tady přimisťuju. Jsem Vance. A 5. Jo. Jen tak tak? No, ještě že jsem požehnaná. Tak, což je super, takže jsme se toho zbavili. Ano. Takže tohle to odchází. To znamená, že tam asi můžeme najít už tu stopu. Já mám ještě jednu akci. Ty máš ještě jednu akci, ale nemůžeš se hýbat, už nemůžeš jako dělat dvakrát tu stejnou. No, můžeš nedělám, já se ani nehnu. Dobře, tak jo, co děláš? Můžu najít tu stopu? No, to je v tom, že jo, to je encounter. Jo, to je až potom. Setkáníčko. Takže teďka nevím, jestli si chceš vzít. Ještě jednou si můžu vzít fokus. Proč ne, vej? Nebo ne, nemůžu tě nějak léčit nebo něco, takže to se bychom museli stát vedle sebe na jednom poli. A ani nepotřebuji, já jsem dost zdravý. Ok, jsi zdravý, jako je i jako to hřípa. No, tak já ještě tu vůli bych si mohla třeba vzít. Ok. Tady máte vůli. Potřebuji. Pane čaroději. Třetí hlavu, prosím. Tak zase jsme bez nepřátel, to je v pohodě, takže jdem rovnou na to. Já jsem v obchůdečku, ne, ty jsi v obchůdečku, já jsem na hřbitově. Nenajdu tam stopu. Někdo mě čapne ze zádu. Kostřička. Někdo mě čapne za zadek. Bojuji s útečníkem a tu si jdem Indymu lesy, jo. A v temné noci, že jo, bez měsíčního svitu ho jen těžko vidím. A má otestovat sílu 4. Hops. Nope. Čep, to se nepovedlo. Chceš přehaz? Nemám. Nemůžeš utratit chapadlo za Nemám. To jsem první test, který jsme nedali. If you fail, you catch a brief glimpse of their face, you suffer one horror. Jo, vlastně mě napadá, že to, já když jsem zabil tuhle tu mrchu, no, tak jsem si mohl vzít fokus, že jo? Takže bych měl mít fokus. Aha, proč jsi nevzal fokus? Takže tím, já jsem měl fokus a mám přehoz. OK, tak jsem to dal. A?
No je to tak, že já jsem ji zabil a mohl jsem si vzít fokus. To já nevím, to tam bylo napsáno. No, tady to mám tady. A few defeat jo, monster takhle. As part of action, mm-hmm. you recover one sanity, což jo. jsem nedělal. A nebo focus one skill of your choice, mm-hmm. tak jsem to udělal. Dobře. Přehodil jsem a mám pětku. Jo. Takže, když to uděláš, utečou a jo, ten do mě chytil, tak uteče, ale zůstane po něm mm-hmm. roztrhaný ten kout, kabát. Kabát, jo. I s peněženčičkou mm-hmm. a v ní jsou $3. No dobré. A, super. Budu moct tady zase projíždět jako král. Mm-hmm. Král silnic, pirát silnic. Jasně tak, super. No, tak to nakonec to uca. No dobrý. Tak mi dej taky jeden rýl. Stopa. Yes, je tam. Tak doufej. Počkej, já jsem, nejsem... Tady, General Store? General Store. No to víme, že tady že je stopa, protože to je ten... Tohleto. Já jsem myslel, že to platí jenom pro Black Cave, ne. Ne, to je Black Cave, že se tam objevuje Doom. Takže já jsem tady v obchodějáku, nebo co to je. A Davy Schofner. Mě zve do jeho prázdného obchodu, abych to tam okoukla. A můžu tam nakoupit jakýkoliv počet běžných předmětů, které tady jsou, je to vystavení. A když si něco koupím, tak mi řekne, že nákladňáky z Bostonu nemůžou se dostat do Arkhamu a dostanu jednu stopu z okolí. Tak to si něco koupím? Takže to si něco koupím. Mám $3. A takže si koupíš liquid kuráže. Já jediný, co si kuráže. Můžu koupit, je tady... No, tak proč neví? Placatka za $1. Děkuji. Ale tak hlavně je, že dostáváš stopu, že jo? A dostávám stopu sempence. Tohle jde ze spoda. Ne, tady pryč. Tady pryč. Protože to byla stopa, že jo? Jo, jsem. A ten sem se doplňuje? A hned? Jo, ale předjet. Ne, jo. Stolka. Common weapon za 4. No to je ještě, že jsem měla nějaký dolar, že? Kdybych neměla nic, tak jsem v čůdeli. Jo, takže to bylo tohleto, takže poslední dva, tady jsou, víme jaký, že jo? Blbý. Ano. Tohle je dobrá. Pohodě. O, nějaký, už tady máme nějaký přesluhovače z té lože. Stříbrného Spawn at Unstable Space, jako vždy, takže v jeskyni se objeví tady týpek. Mm-hmm. A druhý je... Ještě, že už tam nejsem. Stopa. Tak to nebylo výstavit. Jo, protože my už jsme totiž jeden ten výbuch si měli úplně na začátku, že jo? O, výbuch. Jo, jasně. Mm-hmm. A pak jsme ho... A, jo, dobrý, takže stopa. Takže stopa se objeví... River Town. U nás. Opět. Idiot jsem. Ve prostřed, ano. To je good. Takže, takhle. No. A... Co budou dělat? Ne? Tak ty budeš vraždit, ty to máš jasný. No, asi jo. Tak. A já, že bych to zkusila tady? Počkáme si to. Trošku počistit. Jak chceš, no. Proti. Nebo... Že to tady prostě jsou dvě stopy, no. A máš tady rovnou i tohle. Jako fakt, že prostě potřebujeme se zbavit tý zkáze, že jo. Protože... Počkej. Ještě ty. Jo. Znova. Předčasný. Jsme předčasně ejakulovali. Jak kdo? Ještě chvíli tady budeme... Ještě chvíli to budeme lovit z pytlíku. Jaký semeno. Hele, tady máš ještě jednu potvoru, co tě určitě těší. Nějaká pozměněná příšera. Tantým. Se objeví na místě, kde nejvíce zkázy. Což je zde. Und, aby toho nebylo málo. A výbuch. Na jihu. Au. OK. Takže asi bych tam šla, že jo. V tom případě moje kroky byly předurčeny. Ten se pohne o dvě a půjde, jo, takže tam jsem půjde za mnou. Tady je pozměněný ten,
Check. No, tak aspoň tam můžeš jít, že jo, vyčistit nějakýho důma a... Ano. No, ale já to asi nebudu tady nějak komplikovat, já jdu tady dostřílet pána. No, nebudu dostřílet pána. Máš jeden život? A nebudu z nich chapadla? Co to je? Co to je? No, to jsou ty okultisti, aby tě naštvali. Pět, stříbrný souhle. Takže snad bude rozumět řeči mého psacího stroje, ano, velice ano. Dobře rozumím. Umírá. Že potom, co jsi přijel do Arkham City, tak tam jako dost se zvýšila úmrtnost obyvatel. Myslím, že za chvilku budou potřebovat nový hřbitník. Já myslím tady toto. Zůstávají po tobě jenom rozstřílený. Mastní fleky. A tak aspoň sbírám ty chapadla, co jsem tady vyrobil, že jo? Už máš skoro na chobotníčku. Tak já tady frčím sem. Raz, dva. Ale nechceš to? Akce, no, spíš si říkám, jestli nechceš dojít až sem, že jo? Protože tady máš, že můžeš vyměňovat tohle, což máš milion, za společníka tam můžeš třeba najít. A můžeš najít ještě nějaký curio, což jako nějaký úplně blbý. Aha. Musíš utratit jeden peněz. Abych se tam dostala. A tady si nemůžeš jako nějaká zase vzít akcí, že jo? To bych si možná mohla vzít. Nějaký peníze. No, že ty ten jeden peníz utratíš, abys dojela až tam. Že by byla tady. Jedna, dva. No a utratíš ho, můžeš si ho vzít a pak tam můžeš wordit. Můžu, cože? No, to je ten word, že jo? Jo, dobře. Můžu tam slovíčka říct. Střežit. Jo, word, to je word. No. Word, jasně. Word. Takže se zase vezmeš zpátky. OK. Ne? Jo. Okay. A jsem a něco tam kydám. Mrskej to tam. Jo. A daj. A protože jsem ho dělal dva, tak ne. Ne, byl tam jenom jeden. Jo. Ale máš dost střev. Mám jako, mám dost. Mám toho dost. Tak jo, takže tady... Říkám, že ne. Tady pokřivenec jde jedna, dva sem. Mhm. Nebo pozměněnec, nebo co to má být. Rivertown. It's not... jeskyňka. No, takže chodba v té jeskyni připomíná ozubenou tlamu, že tam jsou vlastně jako výběžky nějakých šutrů, že jo. Takže bojuju s tím, abych tam vůbec vstoupil. Musím si otestovat svou vůli. Mm-hmm. Se bojíš nějakých stalo. Krápníků? Takže ho hodím dohle. Jo. Přehodím. Nope. A neuspěl jsem a podělal jsem se strachy, utíkám a utrpěl jsem jeden děs. Pech. Tak. Mm-hmm. To bylo dost trapný. Aspoň se někam posouváš nebo utíkáš jenom ze jeskyně? Ne, ze jeskyně jsem. Ze jeskyně do jeskyně. Jdu se přetřít. Jo, dobrá. A ty seš tamhle, Southside, mm-hmm. Tak? Takže ústav dějepisu. Muzeum je zavřené, ale světla, který vidím skrz okna, mluví za své. Získávám... Je. Jo, no vlastně. Jasně. Získávám jednu stopu. Cool. Ze sousedství. Ovšem, někdo další se schovává v temných místech, tam kolem mě, a utíká. Já se ho snažím dohonit a tady přesvědčit ho svojí... Kolik máš? Tři? Tři. Svým šarmem. Je to tam. Good. A když jsem teda uspěla, tak si vezmu... Spojence. Takže jsem tu osobu zastavila, promluvili jsme si a získala jsem spojence. To je to modrý. Spojence. Grace Bechmanovou, no věda, taková pěkná, paranormální detektivka. A ještě mám plus dvě knížky,
když dělám Word. To je hodně dobrý. Tak to je teda ostrá detektivka. Takže to budeš, ty budeš tady vysavač důmů. Co je? Tak to až bych něco vysávala teda, pomalu. No ještě mám jednu akci, ne? Nemáš. Nemám? To bylo, jo, ta to šla. Je to je Encounter. Jo, to je jasně, už jsem tvoje mimo. V pohodě. Tak. Jo, jo, jasně. Teďka. Jdem zase na ty dobrý věci. Je to ten ocas. Že to z ní upadne aspoň chapadlo. Ne, tomuhle sekáš penisy, jasný. U mamky. Je tady tohle ten? Jo, taky jsi šel na večer, no, nějaký brambory a tohle to skvělý roast beef. Vítejte. Skázička. River zase Town. Tady na jihu v... Oh. Ne, na jihu? Southside? Ne, ne. Jo. Na riveru, pardon. Jo. Ale rovnou dvě tam jdou. Nic moc. Mm. Prosím. Dík. Já si vypročíst to vědy. Okultní aktivita v městě. Ohrožuje město. Ohrožuje město. Mm-hmm. Jaký starý barák, to zničen. Poté, co ho koupila lože? Jo, ty dělníci tam našli nějaký příšerný oltář, mm-hmm. který vypadá satanisticky, říká jeden, jo. Nice. Headline. Vybereš si, no, tak si vyber. Takže buď dám jeden dům, míněno ne, barák, abych ho tam znovu postavila. Tam, kde stojím, if you are in the street, please do, jasně. A nebo se objeví jedno monstrum tam, kde stojím já. A bude se mnou hned se mě na mě vrhne. Takže asi dům, no. No tak, to je no brainer, ne? Nechci. Tak. Nechci monstrum. Tak to byla jedna věc, přečetla jsem si roviny, to bylo poněkud jako brutální. A děvůra. Nic. Tak jo. Už si nebudu číst noviny. Nikdy. Tak, já jdu na věc. Jedna, dva, tři. Jdeš se taky napapat. Obsala. My jsme si pojaká popovídali. No. Tak tenhle tady... S ním furt není řeč, s tímhle tím člověkem. Tak. Jenom z ní furt padají chapadla. Juj, co si vemu. To je očičko asi zase, no. To prostě mám takový nejvíc na pert. Aby si měl aspoň dvě oči, by bylo vhodný. Jo, a to je všechno za mě. OK. Tak co já se svýma třema... No tak chcema, ty... Jo, já už tady můžu to vylečit tu... Ne, ty musíš nejdřív dát sem, takže jo. Ještě nejdřív musíš dát ten... Word. Research. Research, jo. Tak, počičko, počičko akce. Jo, jo, jo. Tak to mám... Čí? Tři. Počičko akce, hodit lupy tady na... Yes, super. Takže jsou dvě. Je to tam. Jsou dvě. A jako druhá akce můžu dát teda... Akorát musíš být asi na stejném místě. Jo. After okay. You may spend two clues from scenario to mental scar in your space. Jo. In your space. Takže tam dobře. Takže jako druhá akce si přepochoduju a jako třetí akce dělám teda Word. Ne. Chceš si zavřít tu... Chceš to zavřít, ne? Zavřít tu... tuhletu. No, tak to je tohleto. To je tohle. Což znamená, že házím co? Nic. Něco. Nic. Jo, to je jenom akce. Jo, to je jenom akce. Tak. Dobrý. Utrácím akci a zavírám... Super. ...s jizvu. Skvělý. Jizva je zavřená. Ty tři akce, to je fakt... To nás to zachránilo, no. Tak fajn, takže tady... No, zatím jako to tady máme docela dost... Ale už nám už jenom tohleto a jsme... Máme no, to, že? No, ale musíme nejdřív sehnat ty stopy. Takže tady poskočí pavouček. Pavoučko škorpion. Už tady... A... Takže u maminky. Hmm. Juj. Yeah.
jsme se setkali u maminky. Krásný. Cool. Můžu utratit $1, abych si já, anebo můj spojenec, vylečil 3 životy. Ostatní hosté jsou takový zvláštní. Listening to voices only, they can hear their voices. Jo, takže ty ostatní hosti jsou podiví, poslouchají jenom své vlastní hlasy a třesou se v křečích nějak jako nepřirozenýma způsobama a mají jako bíle podlitý, mléčně podlitý prostě v oči. Jsou to krasavci, ale co je hlavní? A ti děkuji. Oho. Děkuji. No. Jdeme to. Ne, to se mi dává. You may spend. Jo, protože já to ani nemusím dělat, že já se nemám co léčit. Tak, jasně, dobrý. To je sem. Jo. Tak. A já. Na jižáku. Na jižáku u mamky. Na jižáku u mamky. Moje tělo i mysl jsou prostě těžký, unavený. Fláknu sebou na gauč a zachrápnu. Ještě předtím, než jsem zaplatila za tu za pokoj. Já a nebo můj spojenec si dvě zranění vyléčí, ovšem já žádný zranění nemám. Mamka je k nám jako se mercy prostě. Milostivý. Jo. Máma je k nám milostivá, nechá nás tam spinkat pár hodin, než nás probudí a pošle nás... Ne, nemile. Ne, nemile. Aby jsme vypadli. Cestou, aby jsme šli do prčic a my se teda posouváme... na ulici. Na ulici a jsme nějaký unavený. Spožděný. Spožděný, ležíme tam jak lemry. Váží se na ulici. Ok. Tak jo. Válím se na ulici s Bechmenovou. To není zlý. No a jdeme na tohle? Je to tak? Jo. Takže. Žeton číslo 1. To se noviny, jo. Policie. Pracujte. Názor. Arkham je mnohem nebezpečnější místo než kdykoliv předtím. Top culture from force, jo. Takže ty jako boldové, že jo, šéfové by se měli shoot reform force, jo, by měli zreformovat síly a dát se do práce. Dělejte svoji práci. For each clue in your neighborhood, you suffer one damage or one horror. Each to? Clue. Žádný tam není. Protože jsem ho získal. Nuda. Prázdnota. Tak, si to užij. Dík. Jsi to vybral. Takže výbuch. Asi. Ano, jak jsi to věděl. Vážný, že? A máme to Northside. Aj, což je zde. To je daleko. Což znamená, že... A se tady válím. Zde se objeví... Aj. Anomália. Nevzala druhý žeton. Yes, vylízají potvory rodumy z jizev. To je docela v pohodě. Jo, a tady ještě měla by vlastně jizva. Nepadlo. No, jo. Protože se tady stal ten, jo. Takže, což znamená, že... Nope. To znamená, že tam běží. Když už jsem tady na ulici. Je to takhle. Což znamená, že tady vlastně... Teďka taky vylezlo ještě jedno. A ještě jedno vylezlo, takže a ten teda padne sem. Tak. To nechceš. No. Já jdu asi zastřelit tuhle tu věc.
Co? Nebo na ní prdíme. A ty chceš jí sem? Můžeš se tady zase nejsou žádný stopy, že jo? A my potřebujeme stopy. To je fakt. Ale vždycky nám to tady pošle dům sem. No, to se jí potřebujeme 8, aby jsme to prohráli. Ještě 5. Když půjdeme jakoby sem a zkusíme sebrat tuhle tu stopu, tak... A budeme doufat, že se tam ještě někdy nějaká objeví po ruce. Ty máš jednu. Já mám jednu, no, takže nám stačí už jenom tato, jak ti tuhle tu pak dám. Jo. Nebo jako můžu zkusit... Je fakt, že tohle to za náma dojde, že jo? To no. Nemusíme tomu chodit naproti. Právě, nebo no. jako já mu můžu jít naproti, zabít ho a zkusit tady tu stopu získat na hřbitově, teoreticky. A měl bych dvě stopy pak, no. Ale já je jako tady svojí všímavostí jedna asi nepřemístím, no. Jmenuji dobré, no. Co? Tak já jdu dělat svoji práci. Dobře, užij si to. Pojď si pavoučku pokecat. Jeden život, jo, co to je za tvým pec není složitýho? No, s tvýma 8 kostkama, ne? No, no tak no. Si otevřu normálně to. Obchod s chapadlama. Já si otevřu japonskou restauraci, jo. A můžu si vylečit tohle. To je dobré. Tak, já se zvedám, jedna jo. Akce. Druhá akce, raz, dva, tři, když zaplatím $1. Mm-hmm. Nebo máš nějaký námitky, že mám zase jet někam? Ne, v pohodě úplně. Jo, nějaký. Pět vlastně, sorry. Ty jsi super chyt. No, ještě víc? Plus dvě, že jo? Jo, je to vás. Je to removal. Takže Grace. Jdem to tady trochu počistit. Tři. Good. Máš jich málo. Jasný. Fajn. To by bylo. Žádná monstra. Takže River Town. Jo. Oh, může být. Může být Tuvek. No bohužel nám umřela kamera, na kterou teďka právě koukáme. Takže zbytek videa už bude se záběrem pouze na stůl. My tohle to děláme jakoby po videu, když jsme si všimli, že ta kamera přestala z nějakého důvodu natáčet. No tak si to užijte. Zatím čau. Za měsíčku se procházím po hřbitově a najednou slyším tump uvnitř rakve, která se tady válí pod stromem a řeknu si, v té rakvi se asi něco hejbe, jdu se podívat, co v ní je. Zkusím to zvednout se svojí sílou 4. Pojď. Tump. Yes. Otevřu rakev. A co tam najdu? Najdu tam hrobníka. Úplně spocenýho, jak tam válčí s mrtvolou. Raving? Ne, válčí, jako... Rave, to já jsem rozumel. Asi nekopuluje. Ne, jakože blábolí, nebo něco víš, jakože... Já fakt nevím, já si netkám musím na to slovo jsou rave. Jakože prostě mluví o mrtvole s bílejma očima. Získávám 3 stopy, teda 3 stopy, 3 peníze. Musí bůh dát. Dát ty peníze za to, že jsem zachránil. Ale co je hlavní, získám stopu, že jo? Takže mám 2 stopy. No, dobré. Takže já, když příští kolo sem k tobě přijedu a ty stopy ti předám, že ty máš větší pravděpodobnost, že je tam... Že je tam to. Tak bychom už mohli jako GG? Teoreticky. Možná. Tak co ty? No to nevím, co já teda. No tak v Uptownu se podíváš, co se tam stane. To je St. Mary's Hospital, nemocnice u svaté Marie. Krásný. Panenko Marie. Sestřička Sharon je rychlá, nebo nemoc asi je v tom gentle, no, milá. Jako jemná. Jemná. Takže ti naleští holčičku, jo? Nevím. No prostě si tady můžeme vyléčit 2 zranění a když testnu tady vliv, tak můžu si vyžádat o nějaký prášky proti bolesti nebo si je můžu za $1 koupit a můžu si ještě další 2 zranění vyléčit, což vůbec nepotřebuju. My jsme jako úplně živý. Jsem nějaká životná, ale to si teda musím testnout, nebo nemusím. To je vlastně jedno, že jo? No, to je jedno, že jo?
Buď nic, anebo nic, za to dostanu. Jo, tam je jediný, že vlastně, když ten test nedáš, tak přijdeš o ten... přijdu o... Tak nebo můžeš utratit dolar, no, jestli nechceš to riskovat. Ok, můžu když tak ještě přehodit chapadla? No, můžeš přehodit, když utratíš ten, že jo. Jo, tohle. Já si ten dolar možná... No, on je asi stejně k prdu, tady je všecko za 4. Kam jsem to vlezla? No, je mocnice. Dobře, utratím dole. Nebudeš riskovat? Budu podplácet sestřičku a vemu si nějaký prášky na bolest. Tak. Na spodek. Jo. A tam. Tak. Takže hezké věci se dějí a objeví se stopa. Northside. Což je... Zde. Hezky. Tak tam určitě jdem. Jo. Takže tam... Z brány vystříkla stopa. Koho můžu zabít? Ty. Kdo má největší očičko? Ty máš největší očičko, viď? 3. V pohodě. I kill it. Akorát bohužel ti nemůžu předat ty, no. Ty stopy. Ty stopy. A já si je nemůžu vzít od tebe? Jako no, můžeš, ale nám teďka tady ten idiot nám tady překáží, jo. A když ti tam dojdeš, zabiješ a já přijdu k tobě a vezmu si? Jo, tak to ne, no. Ale už ne, neuděláme tohle, že? Protože to už si už takové nedostaneš. No. Jo, protože nemůžu dělat dva pohyby, nezvím. No, no. No, asi to nebudeš obíhat. To ne. Raz, dva, tři, čtyři a já bych šla se... Víš co, já ještě můžu... Ne, já spíš udělám to, že já jí přejedu. Tou károu. Jo. A zkusím dát tohleto. Třeba od mi kliku, víš co? Ty stopy tam dám. Dobře. Uvidíme. Dobře. Jasně. Tak. Skázička. Jeden. Na jihu. Což je zde. Dobrý. A je to u mamky. No. Nic. Cool. Fajn. Tak jeď. Takže tady to zůstane nějaké další poškození. Moje kapota už je celá od krve. Vemu tě řidičák. Má dva životy, jo. Bum. Nazdar. No a zkusím to, viď? Třeba hodně dvě šestky. Hoď. Je to tam. Ale ta šestka a pětka, no. A jak to přehodil? No, ne. Tak jsme vyhráli, no. OK. Tak jo. Ty jenom zavřeš tu věc a je to. Svejma. No, jenom děláš tohle. Jo, to je jenom akce. Mentskára, no, čau. No. Tak to vyšlo úplně geniálně, no. Super. Tak si jdem přečíst, co se stalo, jo. Zavřená třetí brána. Ale třeba to není konec. No tak to si myslím, že je. And when three or more scars have been mended, flip this card and read the way is closed effect. Vypouštíš z úst svá poslední slova a zašíváš magickou silou tu jizvu, která je prostě roztržením reality. Všechno utichne, ale uvědomíš si, že zmizel všetrvající brum, který byl jakoby všude po Arkamu. Ty, kteří byli znetvořeni tím, že se střetli s temnotou, tak se vrátí do své původní to, do svého původního zjevu. Mm-hmm. Arkam i celý svět je zachráněn před číhačem na pomezí. Vydal. Vaj, jednoduchý. Já, fakt to bylo jednoduchý? Jo, dalo se. Jsme, jako... Nebyli jsme prostě... Když jsme měli kliku, no. Pokud, nebo jsme to hráli dobře? Neumírali jsme ani, jsme se nebláznili. No, já jsem co, já jsem měl teda tu nepřetřelnou vestu. Takže to vlastně byly ty životy, ale zase víš co, tady fakt bylo takových možností se vyléčit. A vlastně jsme to vůbec nepoužívali, že jo, nikdy. Takže jako v pohodě, no. Ještě jsme nazbírali nutnou várku chapadílek. No, tak ty jsi, těch jsem měl jako fakt hodně, no. Těžko říct. Ale myslím si, že jsme prostě nehráli nic blbě, tak uvidíme třeba. Se tam možná něco najde, ale
podle mě jako nic zásadního, co by se muselo to, že jo, tohle jsme otevírali, jsme měli prostě kliku z začátku, že jo, jsme prostě nějak jako drželi tu zkázu jako na pomezí, že jo, takže se nám vlastně neotevíraly žádný ty, jak se to jmenuje, ty anomálie. Tím pádem se vlastně neotevřela ani žádná ta jizva, takže vlastně tady se vůbec nic nepřidávalo. No a pak ty prostě byla vysavač, že jo. Ještě s tím, jak jsi byla posvěcená, tak ty jsi vlastně jako všechny testy splnila, že jo. A já jsem taky vlastně testy splnil, že jo. Nakonec, jak tam to vypadalo, ten, no vlastně jeden, co možná nedal. Ale tam ten jeden, že jo, tak jsem, jak jsem tam pak vyšel, že jsem měl mít ten jeton, že jo. Jdeme rád znovu. Dneska to padá. Dneska jsme blest. Dneska to padá. Dneska jsme požehnaný. Dneska to padá, jo, kostičky. No, no, jsi přišel pomodlit do kosteličku, jak to hned jde. No. A ten příběh je dobrý, no. Zároveň tady mohlo, že co by se z toho, kdybychom se tam stali součástí té lože. Že víš, co prostě tady, jako, co to je? Dark Pact, Reckoning. No a když je Reckoning, tak hodíš kostkou, když hodíš jedničku, tak se to otočí, jo. Co tady máme za parádu? No, to je ještě docela v pohodě, že by se všude objevili nějaký monstra. Jo, to by si no, a tady, a tady máš, no. Smrt. Dej tři důmy na místo. Tu nečti. Spoilers! Jo, a to je pěkný. Vezmeš si šest žetonů z pytle. OK, tak jsou tam, jako, jsou tam dvě karty, které tě prostě instantně zabijou, no. Pustý. Což, ono jako, tam je to o tom, že si jako vemeš novou postavu, jo. Protože, takže tak nic moc a tady se prostě přidá jedna zkáza, takže, OK, no. Ale nám to nějak jako neuškodilo, že jsme se nestali, že tady prostě přišel nějaký ten jeden blbeček, který byl úplně slabý. Jako nějaký jako moc extra silný potvory tam nebyly. Jsme jeden život všichni, že jo. Prostě úplný. A to je nějaký začáteční scénář tohleto, nebo co? Ne. Jo, tady mohl být šéfík ten. No, nevím, jestli to není to, že jako tam jsou 4 scénáře a ani tohle není jako daný, že by měl být jako doporučený jako ten první, který by člověk hrál. Jo. No to máš ze slabý potvory? Jsme takový, já je to trošku jiný tohoto. Jo, tady vlastně nejsilnější byl tohle ten, a to jsem taky zase úplně v pohodě, že jo, ty měl ty 4 dny. To jo, no, ty jsou tam úplně zvyšli. Jsou zase murdered. Na mě vyprázdnil Thompsona. Rozstřílel ho. No bylo to. Ale jako jak mi to bylo. Bylo to jo. To docela, jako fakt je to takový, je to docela hodně podobný vlastně mechanismem, že jako ten karetní Arkham. Jo, jak máš vlastně tady ty možnosti, že ho dávat zranění na ty předměty a tyhle ty věci. Plus máš tam jakoby hodně možnosti si dávat tady ty fokusy, že jo, přidávat si kostky a takhle. Jo. Takže jako a až na to je vystoupení v univerzitě, nebo kde se to byl, mi to přišlo jako docela tematicky, co ty postavy dělali. Hodil jsi tam. Já tam přijdu, hodil tak mi tečou chapadla, to všude, že jo, tam vůbec jedej prostě. Kde máte důkazy, že se tady dělou nějaké divné věci? Bro? Zajímavé tam začas list, jo, a krev. Tak já si myslím, že to bylo úplně v pohodě. No tam. Hrobník, hrobník zavřený v rakvi, tump. To byl taky dobrý. Jasně, jo. Je fakt, že jediný, co je, že to je prostě takový, že vlastně jako svým způsobem tam toho nejde ani moc dělat, no. Že víš, že to vlastně celou hru, já jsem dělal akorát, že jsem se pohnul a někoho jsem rozstříhal, no. Ty ses někam pohla a vysála jsi tam dům, jo. A to je tak celý, no, že vlastně jako nemáš moc nějakých jako větších možností, co se tam dá dělat, no. Že pak je to spíš jenom o těch setkáních na těch místech, no. Nemáš prostě, že to je to taková jako dost jako jednoduchá hra, no, svým způsobem. Tam není nic moc co vymýšlet. A jediný, že vlastně můžeš špekulovat, že kam chodit, abys tam nějak si člověk jako dobře nakupoval, ale mě tady můj Chicago typewriter jako fakt stačil, no. A tady old boiler, který já jsem rozjel pár týpků, tak jako pohodě, no. Fungovalo mi to. Ty jsi se ani nezakouzlala, že jo? Já ne vůbec. Ty jsi tady sbírala, ty jo. Já jsem tady sbírala kouzla jenom, abych tady mohla mít ty fokusy, že jo? No. Já tak jako nám strašně pomohlo tohle. No to jo, no. To možnost mít ty 3 akce, to je, když jsi vlastně omezený jenom 2, tak to dělá fakt hodně, že jo? A teďka na konci jsem měl teda fakt mega kliku, že musím hodit 2 6. Come on, co se to děje?
Takhle já nikdy neha. Co spaktoval s někým? To já mám fakt asi dark pact. To jo, jako ne, jo, to... mám si řekla, že máš dark pact, už to neházej. Hodíme jedničku, tyjo, a tady spadne meteorit. Tak to byl Arkham Horror 3. edice. No tak jsme konečně, tak jsme tady zpátky, nazdar. Děkujeme za sledování, určitě se vám líbily naše ruce, které jsme teďka poslední půl hodinu sledovali. Tak jo, mějte se, čus. Čau.